Ahoj, asi už skoro všichni víte, co se mi 2. listopadu stalo. Samozřejmě je to něco, co je pro mě psychicky i fyzicky těžké, protože bohužel pracuji na maximum na tom, abych se opět postavila na ty nohy a mohla hrát se svými spoluhráčkami. Určitě bych chtěla zase vidět ten náš stadion, náš trávník, cítit ten adrenalin a to, jak se mezi sebou podporujeme. Určitě v téhle situaci udělám pro to maximum, abych se k holkám mohla vrátit, abych mohla žít ten život, který jsem žila. A tady v této situaci chci strašně moc poděkovat za vážně velkou podporu mé rodiny, která to nemá lehké. Určitě i fyzioterapeutům, ergoterapeutům a lékařům, které mi tady pomáhali tady v nemocnici. A samozřejmě chtěla bych strašně poděkovat naší žlutomodré rodině, svým spoluhráčkám, které za mnou stále jezdí, nebo si píšeme, voláme a nedávno vybojovali výhru, takže jsem na ně strašně moc pyšná a určitě mě to kope trošku víc dopředu. Děkuju.